Tohle je poslední dobrý zboží, šéfe. Já vím. Pár lahví jsem si držel přes 10 let. Ale potřebujem na výplaty. Tak pryč s tím. Slyšeli jste? Naležte to. Rád vás vidím, chlapci. Šéfe, už víme, jak nám to vyšlo se Salvatorem? Vyšlo to dobře, Tome. Dělo ten na nás už nic nemá. Získali jsme čas. Dokud nevyschnou zdroje. Ještě neházejte flintu do žita, šéfe. Sam říkal, že jsi na něco kápnul. Jo, a bude se vám to líbit. Vyděláme prachy a zároveň Morelovi skurvíme den. Dobrá, tak o co jde? Před pár týdny jsem posedával v doutníkovém salonu v Blue Tropics. Kde? Takovej malej bordel. Jenom pár kumbálů s matracema na zem. Je to pánský klub. Je tam skvělej bar. Ale k věci. Jeden z těch chudevníků se tam vylil a vykládal holce, jaký má trable. Zaujal mě jeho trhlej přízvuk. Tlakal dokola a dokola o tom, jak si měl přijít na hodně velký prachy, ale grázlové, co pro ně dělá, na něj začali tlačit. Což dokládal rozbitým ksichtem. A zatáhnul sutratu? Leda hovno. Ale vyprovodil jsem ho ven a otáhnul za roh do bystra, aby trochu vystřízlivěl. Dali jsme se do řeči, až se mi ten vidlák představil. Jako Gates z Kentucky. Pašerák? Lepší. Jeho tatík má pár palíren. A zkuste hádat, kdo je v těchto končinách jeho exkluzivní odběratel. Morello. A myslíš, že chce pálit mosty? Jo, pěkně jsem si ho zpracoval, šéfe. Dneska jsem veze další zásilku, ale všichni jeho lidi jsou připravení dát to nám. Stačí to jenom narafičit jako okrádačku. Já ti nevím, Pauli. Jak moc tomu chlapovi věříš? Morella rozhodně v lásce nemá. My ale nemáme na výběr. Za chvíli nám dojdou háky a budem v hajzlu. Co myslíš ty, Tome? Musíme nahradit toho Kanaďana. Jestli Pauli myslí, že to ten Gates zvládne, jsem pro. Kde je schůzka? Na tom velkém parkovišti v centru. Dobře, proveďte to. Ale tentokrát se vyserte na všechny kraviny. Vemte Karla a malýho Billa. Jasně, šéfe. S tím nákladňákem pak jeďte rovnou sem. Určitě vás nesklameme, šéfe. A tě nemusím litovat, že jsem tě s ostatními poslal do akce, Karlo. O mě se nemusíte bát. To vím, od toho tu mám Tommyho. Já vám řidiče volídám, šéfe. Hodně štěstí. Sám a malej Bill na nás budou čekat ve městě. Dobrý, Karlo. Vypadáš, jako by se právě posral. Ne, sér. Velká chvíle, co? Konečně dostaneš do ruky železo. Hele, já s Donem strávil víc času, než vy všichni dohromady. Jasně, když jsi v káře čekal, než si užije s buchtou. Jestli mě sebou nechcete, tak nemusím. Vážně, šéf se nic nedozví. Ne. Šéf říkal, že jdeš, tak jdeš. Jenom seš vymydlený, jako bys šel na rande. Nechci, aby si Gates myslel, že jsme poserové. Proč je vůbec Gates na Morella nakrklej? Když jsem Gates dorazil se zbožím, Morello na něj vyjel s novýma podmínkama. A při tom vyjednávání mu sám zlomil nos. Až Morello zjistí, že v tom jedeme, bude zlomený nos to nejmenší. Proto taky předstíráme, že ho obereme. Pak se mladej vrátí k tatíkovi a nakuká mu, jak ho skvérem u hlavy okradli. Přesvědčí starýho, že Morello ani nedokáže ochránit kupovaný zboží, pak budou muset ve městě hledat novýho kupce a mladej navrhne skvělýho chlapíka jménem Salieri. To je taková kravina, Tome. Pauli mi to vyprávěl už včera a teď je to snad ještě horší. Hele, až šéfovi dohodíš kšeft a nebudeš jenom vozit jeho prdel, tak můžeš začít něco žvanit. Do té doby drž hubu. Jo, když tě to uklidní. Až si tě Morello najde, nechoď si stěžovat. To myslíš vážně? To fakt myslíš vážně? Chlapi, nechte toho. Kriste, pane. Jak malý děcka. No. A s tím, jak se potom po druhé rozkecali, jak jsem zapomněl, co jsem chtěl říct, no. To je pěkný, to je takový
takový sdílený téma mezi těma epizodama, jo? Jako to je takový Alzheimerovský let's play, mi přijde, ty vole. Já jsem víckrát za celou tuhle tu sérii zapomněl, co jsem chtěl říct, ty vole, než jsem si vůbec to, že? Než jsem vůbec jako nadhodil témat. Hej, nevadí, no, třeba si vzpomenu v průběhu toho, co budem projíždět tady toto, to parkoviště. Dělám tady spoustu kšeftů. Hlídač ani nechtěl nějak moc. Vždycky zavře, než to vyřídím. Fajn, je to dobrý. Gates čeká nahoře. Tak. Nevím, jestli tady rozkecávají. Nevím, jestli mám něco začínat. Zatím nikde nikdo. Když má někdo auto, tak má i práci. Od 9 do 5 je tu pusto. No tak my práci máme a jsme tady. No jo, jistá práce to je. Měli bychom o tom Gatesovi vidět ještě něco, Pauli? Jenom to, že má rozmlácený frňák a bedny s dobrým pitím. Tak to je náš člověk. Tak to je náš člověk. Zaparkuj tamhle. Pauli, rád tě vidím, kam. Jo, nápodobně, Gatesy. Doufám, že se všichni vyznáte ve whisky. Na to já žádný expert nejsem. Tome? Jo, je dobrá. První splátka. Když to Dona zaujme, zafinancuje. Každá další větší než ta předchozí. Budou z nás pracháči, hoši. S fajn lidma, jako je Don Salieri, děláme kšefty vždycky rádi. Prosím, pozdravujte ho ode mě. Jasný. Teď už jenom celou dohodu potvrdit. Sakra, Pauli! Ne, ne! To je dobrý. Co je? Říkal jsem přece, že to musí vypadat jako zlodějna. Než s tímhle městem skončím, budu mít rypák jak paragraf. To neřeš, vole. S tou vatou, co schrábneš, si budeš moc zaplatit novej. Bacha! Tak pojďme si skrz to prostřílet, no asi. Tak. To bylo rychlý. Protože nedokážeš držet hubu. Gates to koupil. Není to tak hrozný. Seberte ten chlast a vypadněte. Chlapi pro mě přijdou. Běžte, běžte. Když to tam vyčistíte, já tady s tím vaším drobkem přežiju. Karlo, ty se mnou do auta. Mrtvej si nám na nic. Tome, mrkni se po ostatních, tohle ještě neskončilo. Tak dělej, budu tě krejt. Tak jo. Pojďme na to. Já fakt přemýšlím, co jsem chtěl předtím říct. Já mám pocit, že jsem chtěl mluvit o nějaké sérii, co mě napadla. Že bych pak mohl dát. Ale nevím teďka. Chtěl jsem si hrozně to. Já si neskutečně užívám hry teďka zase po dlouhé době. Okay. Tak. Tak, pěkný. Tak, nádhera. Tak. Nechci služební revolver. Thompson? Tady je Thompson, jo.
Kapesní revolver, no, tak to si můžeš strčit víš kde. Fuha. Jo, sklidni se už, sakra. Je to nějak přes ten plot? Můžeš... Japier dole. Už jsem tě dostal. Tak, okej. Grantsle. Tak jo. Přede mnou a postupujte. Hlavně ať je ten chlast v cajku. Já pojedu za váma. Jakmile se objeví další, sejměte. Ani se nepamatuju, kolik se toho tady to... Tady je celou dobu cesta? Jak to, že jsem z toho nikdy nevšiml, kurva? Ach jo. Tady nejde? Nejde. Já věděl, že to není celý. To, co děláš? Tak. Tady švácneme granát. Tady jak jeden. Tak, nádhera. No, tady jak po másle, přátelé. Já, no, ok, no, nevadí. Tak jsem tady loadnul. Tak padáme odsud. Nemůžu uvěřit, že jsem to přežil. Tak si co nejblíž. Jak zná Morella, bude mít lidi i v ulicích. Spoustu lidí. Ať to hýlno. Tak. Splaš nějakou káru a hlídej mi záda. Jasný jsem. Jak se sakra Morello o tom kšeftu dozvěděl? V tomhle městě je spousta práskačů. Teď ale hlavně dovést ten chlast do skladiště a nechcípnout přitom. Tak jo, no, tady bude bránící se konce. Já to věděl! Za prdelí máme další! Tak fajn, trochu je zpomalíme. Budu prostě jenom spamovat asi. Jo, okej. Okay. OK, tady je mnohem líp, než když se snažím čekat na ten perfektní zásah. Tam je možná jenom větší šance, že to trefí řidiče. Těžko říct. Ježiši. Nás poslal další lidi. Co děláš? Protože jsem ten náš nákladňák tež netrefil. Bohužel. Sam to bere přes slam. Tak mi hold asi taky. Okay, jdeme do slamu. Tohle to tady myslím nebylo v původní hře. Se mi celkem líbí, že to mě se takhle trošku jako rozšoupli. Tak. Padá to víc jako něco, co by se reálně nacházelo v Americe. Oni se prostě nevzdají, co? Tak jo. Tak, tady budeme už do skladiště.
Myslím, že jsme se třásli. Díky bohu za to. Tak jedem domů. Uvidíme, co tam máme. Máme tam Chlast. Hele, já vím, že to nešlo podle plánu. Ale Chlast máme. To jo. Dneska ho ale ty a já spolu dost odpijeme. Si myslím, i zasloužíme. To vypadá na 38. Chytli vás Morelovi hoši? Takže se, ale postavili jsme se. Co ten kluk z Kentucky? No, ten to koupil do ramene. Ale má tu jej kořínek. Jakmile jsme vyřídili Morelovi vrahouny, tak zmizeli. Ten průser dá Gatesovým další důvod, proč se na Morela příště vysrat. No, tak teď se podíváme, jestli to vůbec stálo za to. Výborně. Detaily proberu s tatínkem Gatesem. Ale až tuhle lahodu začneme prodávat, budeme se topit v měďácích. Dobrá práce, synku. Jsem na tebe hrdý. Na vás všechny. Saludo! Saludo! Tak se mi zdá, že za to se Jerry konečně pořádně vzal. Spíš se chystal. Jenže pak skončila prohibice a s veškerým pašováním byl šmitec. Celá válka v Okořelku byla najednou k ničemu. Trvalo roky, než jsme se zmátořili. Ale když jsme se otřepali, stálo to za to. Vzali jsme prachy, co nám zbyly z té kořelky a kanadský whisky a nalili je do nových kšeftů. Některý byli ilegální. Stavebnictví, restaurace, doprava, hazard. Šli jsme do všeho, kromě kšeptů s drogama. V 35. se začalo blízkat na lepší časy. Prachy se nám pravidelně sypaly. Já měl ženu a dceru. Sam Prodona šéfoval klubu. Dokonce i Paulí měl nějaký vlastní kšefty. Nebyl sice úplně nadšenej, ale jak bych to řekl... Spokojený. Jo, to je ono. A Salieri... Konečně začal myslet na to, jak vystoupit z Morelova stínu. Třeba začít platit vlastní policajty, vlastní politiky. To je zajímavý. Myslíte, že Salieri v 34. scháněl v politice šíbry? Může být. Proč? No, pár let nazpět si mravnostní podalo jednoho soudce za obtěžování nezletilé. Jako obžalovaný pak začal přiznávat různé špatnosti, jak se snažil uhrát dohodu. Přiznal ale také braní úplatku od Morela a toho vašeho Salieriho. Hrál to na obě strany a snažil se s obou vytřískat maximum, ale když na to Morelo přišel, pohrozil mu, že zahrabe jeho děti zaživa do země. Pane bože, to byl ten chybějící dílek. Jak to? Morelo se nás vždycky snažil nějak vytočit, ale nikdy ne tak, aby se to zvrhlo ve válku. Když zjistil, že si Salieri platí vlastní soudce, muselo ho to rozhodit, protože v 35. na nás vlítnul s plnou parádou. Schlastala se do němoty a hotovo. Ahoj, Tome. Zdravím, šéfe, jak se máte? Dobře, že jsi tu. Prosím, šéfe. Jedu k Pepemu na oběd. Karlo volal, že je mu špatně. Můžeš řídit? Jasně, šéfe. Výborně. Mám hlad jako vlk. Máš sebou železo? Jo. Myslíte, že bude potřeba? No, víš, jak to chodí. Poslední dobou je s Morelem nějaký klip. Tak jsem z toho možná jen trochu nervózní. Tak jo, nevím, jestli se tady budou rozkecávat. Jsem byl nějaký tichej tady tenhle ten díl Let's Play, no jako... Nebylo moc příležitostí. Tak jak jdou kšefty, Tome? Vždyť víte, jak to je. Je to dobrý. Ano, to vím, procházím záznamy den co den, ale... od té jisté chvíle. Vím, že Kápo musí mluvit se svými lidmi přímo, aniž by mu do toho někdo další strkal nos. Myslím, že teď prostě jednáme s lepší sortou lidí. A mně se líbí jednat se všema těma hlavou na co uplácíme.
Cokoliv je lepší, než když se člověk musel během prohibice honit za kořalkou. Tohle je teprve začátek, Tome. Mám velké plány a spousta lidí z nich bude mít užitek. To rád slyším. Už tu hru dohrajeme. Tak v titulkách je copyrightovaná hudba, takže místo toho, abych nechal běžet titulky, tak asi zapnu volnou jízdu a uděláme si potom zhodnocení takový. Protože mám nějaké věci, co bych chtěl k téhleté hře, mám mrtvici nebo co? Co bych chtěl tady k téhleté hře říct. Tak. Ale musíš mít radost, trochu si odpočinout od Paulího a jeho zběsilých plánů. Rozhodně si líp popovídám, to vám musím nechat. To je mi jasné. Ale já sám a Pauli? Pořád jsme dost semknutý. Prožili jsme toho spolu hrozně moc. Ježiši Kriste, to se člověk nemůže ani naobědvat, aby o tom fízlové nevěděli. Sledujte ho a zavkněte, dostaňte ho za mříže. Jo, to mi povídej. Pokračujte v hledání. Okej, no, tak chviličku se tady zkusím někde ztratit z dohledu. Jak tohle auto jede dosti příjemně. A se dobře ovládá oproti tomu, co bylo v původní hře. V původní hře bylo takový hrozně dlouhý, takový hrozně jako těžkopádný, hrozně divně se s ním manévrovalo. Tohle je dosti příjemný. Tak dělej. Všem policistům, okay, pátrání se odvolává, opakuju. Přestaňte hledat a vraťte se k hlídkování. Tak jo, tak jedeme k Pepému. Si pamatuju, když byl ještě covid, jak se nám tady měnili všude ti ministři zdravotnictví a jak nachytali toho, nevím, který to byl, Primula, myslím, jak ho nachytali v té restauraci, jak si tam došel, prostě nebo v hospodě, nebo kde. A na Facebooku je taková mím stránka, která dělá mím z Mafie, to je dost vadný důvod, proč mám ještě Facebook. A tam právě pousnuli, že místo těch mafiánů, co normálně přijedou k té restauraci na dobrou chuť, že tam byli novináři s foťákama, tak tam fotili a ten místo Salieriho, ten Primula, a říkal, že aspoň mě mohli nechat ochutnat to víno buraní, no. Takový vtípeček, na který jsem si vzpomněl, no, jako takovej blast from the past, protože to je konec konců už 2 roky, ty vole. Možná víc, snad víc než 2 roky už pomalu. Na tohle se těším už celý týden. Počkej, až tady ochutnáš kasata, Tome. Ještě víno? Hej, další víno, prosím, a rychle. Tohle víno si zamilujete, je to... Done Salieri. Vítejte, příteli můj, vítejte. Rád tě vidím, Pepe. Ano, tak honem, náš host dorazil. Co máš dnes v nabídce? Má matka by byla poctěna, kdybyste zkusili její kaponátu. Excellent, bravo, bravo. Molto bene. Dovolte mi přisunout vám židli, ano. Posaďte se, prosím. A k pití Chianti. Tohle jsem si šetřil pro vás. Bene. Prosím. Jsem rád, že se nasuchu, Tome. Sára mě opustí, když toho nenechám. Já vím. Ona vám to řekla? Ne. Já ji k tomu přeměl. Opilci jsou ledabílí, Tome. Nerad bych, abys udělal nějakou nevratnou chybu. Pro vás a pro vás. A Pepe, jako vždy to je mistrovské dílo. Molto grazie, Don Salieri. Chvála od takového gurmána mě naplňuje radostí. Kdybys věděl, co jsem měl k večeři, tak bys mě gurmánem nenazýval. Co je to, sakra? Oh.
Bohužel, mohl mě nechat dopít víno. Hej, Salieri! Vylez ven, ať to máme rychle za sebou! Vykuč ho ven, Joe. Do hajzlu, bacha! Tak předním vchodem to nepůjde. Můžete chodit? Ne, dost rychle. Pěkně ty hochy přepadneme. Já je tu zabavím a ty to zatím obejdi a vlez jim dozad. Určitě, šéfe. Všechny je odprav, Tome. Dneska se nikdo z nich nevrátí domů. Dobře, šéfe. Dejte pozor. Tome. Hlavně to vyřeď rychle. Okay. Další věc, co se mi tady v této hře dosti líbí, jsem rád, že aspoň to. Jsem rád, že aspoň když už. Takže, že přicházím na věci, které se mi líbí, jo, že to tady jenom nehejtím. Další věc, co mi dost líbí, je to, že tady používají italštinu často. Jo, protože mně přijde, že v původní mafii málo kdy mluvili italsky. Tady fakticky ty Italové každou chvilku do toho prohazují italský slova. Jo. Což to mě taky přivádí k tomu, že byl diskurs ohledně Spidermana, jo? Teďka, když vyšel ten Spider-Man 2 a mám pocit, že se to řešilo možná, když vyšel ten Miles Morales, kde je ten parchant, může vylíst? Jo, tady je. Tak se řešilo, že v podstatě ta Milesova, že ta Milesova rodina, nebo že Miles s jeho mámou teda, že mluvěj... Ty vole, že mluví vždycky chvilku španělsky a chvilku anglicky, jo, a všichni prostě dělali, jak kdyby to bylo něco nenormálního, ale jako ona většina té hispanské komunity se k tomu vyjadřovala a říkala, že to ono, říkala, že takhle vlastně mluví dosti normálně. Že to je spíš jako, ale že je to spíš jenom pro ty, co mluví španělsky, no, jakože... jiný národnosti tohle to často nedělají, no. Možná ti Italové, no, jako bych řekl. My jsme mají v GTA 4 za tom často prohazovali italštinu. Když se tam bavíte s těma mafiánama. Jo, já mám nabito, kurva. Jo tak. Tak jo, no. Tak dobře. Tak znovu a lépe. Tak, taková velká otrava celkem. Když mi to náhodou crashlo, tak při načítání kapitol se tady nedělají checkpointy. No, což je celkem otravný. Oni mi sebrali toho Thompsona. To jsou takový hajzly. On otevřel tu bednu, já se poseru. Tak. Ukaž se ty kundo. Může umřít? Tak, okej. Takhle. Tu lékárničku jsem sežral, že už. To vidím ještě na jeden restart, dosti možná. Co? No já jsem měl málo HPček, jo, takže to je pochopitelný dosti. Ale stejně no, jako
Ach jo, tak jo, ještě jednou teda. Ještě jednou. Že můj ty loadingy, vole, já to mám na SSDčku a stejně to trvá chvíle má. Fuh. Ty zmrdé. Ukaž se, ale ty kundo. Bože můj, to je přesvícený, já ho nevidím. Tak. Tak, grandslesky, no. Tak, municione. Tak. Snopal to mi. Tak, no, nebudu ho asi reloadovat, já si jenom doplním to ammo tady. A jo, no, ona nám tady loadnula, aj, to je nádhera. Tak pojďme na to. To mělo být všechno snad. Šéfe, vzduch je čistý! Tomuhle říkám kuráž. Teď jsi mi zachránil prdel, Tome. Musíme jet, šéfe. Každou chvíli tu budou cajti. Jen musím popadnout dech. Odvezu vás zpátky do baru. Ne, do baru ne. Jedeme za Karlem. Ten hajzel dobře věděl, kam dneska jedu a hodil se marot. Ušel to na vás. Na nás, Tome. Mohl si tam umřít stejně jako já. Jo, já vím, šéfe. Karlo žije s nějakou paničkou v Holbrooku. Zajedeme se podívat, co nám tomu řekne. Šlápni na to, Tome. Každá minuta, co Karlo ještě dýchá, mě vytáčí do běla. Jasně, šéfe. Nemůžu uvěřit, že se mi ty svině odvážily hrápnout na auto. Musel to být Karlo, ne? Jeho tatík se bratřil s Morelem hned, co jsme začali. Jablko zjevně nepadá daleko od stromu, co? Na jeho pohřbu jsem sazel. Na pohřbu synáčka se budu smát. Chudák jeho máma je vdova, Tome, a on ji teď zařídil úplnou samotku až do smrti. A co z toho bude mít? Pár chechtáků na fet a rozšlapnutej ksicht. Ale víš ty co? Já jsem za to rád. Vážně rád. Můžu provrtat další krysu. A konečně vstoupíme s Morelem do války. Dneska pohár trpělivosti přetekl. Rozhodně to tak vypadá. Člověk ho vezme k sobě, přijme ho do rodiny a projeví mu respekt. A takhle se mu odvděčí. Jestli má prsty v tomhle, co dalšího jim napráskal? Tu farmu? Ty sázky? To přepadení v garážích? Všechno to může být jeho práce. Ježíši Kriste, někdo už roky donáší Morelovi a my na to přijdeme teprve ve chvíli, kdy mě jeho lidi přijdou odpravit. Okej, okay, budete ještě mlít? Asi ne, dobře. Jak je zajímavý. Je zajímavý, jak tady to místo vypadá stejně, jako to původní místo, kde bydlel Karlo. Ale jestli se nepletu, tak Karlo původně bydlel v Malé Itálii, někde jako na spodku. Já to potom budu muset zkontrolovat v původní mafii, jo, ale je to zajímavý. Šéfe, neměl bych jít radši první? Karlo na nás může čekat. Ne, Tome, chci, aby první i poslední, co ten šmej to vidí, byl můj křech. Co to kurva? Zasraná prodejná svině. Radši se strašno. Funus, budeš mít se zavřenou rakví. Pořádku, šéfe. Jo, jen jsem se spotil. Musím popadnout do těch. Pane bože, ten je kurva rychlej. Nenech ho utéct. Jde
jdeme po něm, vole, pojď. Pomozte mi někdo! Vrať se, Karlo! Nemůžeš utíkat. Tomuhle říkáš sprint? Chtějí mě zabít! Hej, ještě jsme spolu neskončili! Tome, prosím, vysvětlím ti to! Rozmysli si to, Tome, prosím! Nech mě promluvit se šéfem, všechno mu vysvětli. Tome, musíš mi věřit, Morello by mi zabil mámu, musel jsem to udělat, musel! Přinutili mě k tomu, Tome, pro... Je naživu? To nevím jistě. Teď už to jistě víme. Sergio, jak to nesekáš latinu? Jasně. Kdo to je? Počkat. Není to Gordy? Jo, je. Ahoj, Gordy, jak se máš, kámo? Skoro jsem tě nepoznal. Co proved? Tvrdil jsi, že máš nějaký problémy v docích, ne? Jo, ale nic, s čím bych si neporadil. No, já se trochu poptal kolem. Tenhle hajzl plánoval stávku. A ty nejsou pro biznis nic dobrýho, víš? Pokud je tedy nesvoláš sám. Přesně. Takže jsem se rozhodl, že odbory potřebujou změnu vedení. Souhlasíš? Samozřejmě. Výborně. Tak a co ta druhá věc? Proto jsem tady. Salieri je furt naživu. Zatraceně! Co se stalo? To zatím nevím. Lidi, co jsme tam poslali, jsou mrtví a podnik je nádry. Přestaň fňukat. Snažíme si tu povídat. A co ten šváb Karl? Když jsme ho našli, měl hlavu rozšlápnutou jak meloun. Nic podobného jsem neviděl. Salieri mu zřejmě došlo, že to byla krysa. Sakra, v tomhle nemůžu pořádně myslet. Toho bude válka. Říkal jsem, aby zdržel hubu. A ve válce jsme od chvíle, co jsme zabili Peponeho. Jen to bude na očích. Co chceš, abych dělal? Vyřiď si pochůzky. Řekni všem chlapům, ať mají oči na stopkách. Dobře, pošlu to ven. Hele. Hlavně se drž. Při zemi, bratříčku. Napodobně, Donne Morello.